Tak, nahrává se to. Došla mi paměťová karta. Jsem to musel vyměnit, paměťovou kartu. Takže ty cítíš drobný, mírný, nepatrný tah větru. Že ty cítíš nějaký drobný průvan. Ty cítíš nějaký... Cítíš drobný, nepatrný, mírný tah větru. Falešní zdi teda. Tady jedna hlava. To je, co je tady vedle? To je další hlava. To ubírá ty životy, ta otrava. You see a trapdoor. Ty vidíš padací dveře, ty vidíš propadlo. Trapdoor. Trapdoor. Padací dveře, dvířka, poklop. Poklop na půdu a podobně. Propadliště na pódium. Propadlo. Propadliště, propadlo. Trapdoor. Do padací dveře. Padací dveře, jakože se těma dveřma může propadnout dolů právě. Se otvíraj dolů, se otevřou a něma propadnou. Jak propadlo padací dveře. Na to vstoupil. The hall beneath you leads into dark depths. After a short distance, your fall is halted abruptly. Ta díra pod tebou vede do těch tmavých hlubin, do těch temných hlubin. Po krátké vzdálenosti tvůj pád je zastaven náhle. 8 životů to ubral. To se propadá si opatroní štady. Musím hrát tu levitaci. Sešli kouzla levitace. Tak satým, sešli kouzla levitace, schválně, co to udělá. Neúspěšné. Přičít se jaksi nahoru.
se na to vyseru, fakt jo. Jak ta levitace teda funguje? Mě to tam psalo, že můžu procházet ty padací dveře, ty propadliště. Ty padací dveře můžu procházet nahoru a dolů pomocí té levitace. Na co to sakra je? Levitace. Party může používat padací dveře nahoru nebo dolů. Parta může používat padací dveře nahoru nebo dolů. Tam utažený návod, kdybych neviděl další hádanku, tak nakoupnu tam. Použít. Levitace. Ne. Použít. A zpátky nahoru, těma padacíma dveřma. Takže díky té levitaci se propadnul těma dveřma a nic mi to neubralo. Ale zpátky nahoru chci. To je na sračku tohle. Neúspěšný. Proč tam píšu nahoru nebo dolů? Padnu dolů. Pomocí té levitace se jako snesu dolů a nahoru to už mě nedá, abych to přešel tu díru. Tak co máš ty pro mě za hádanku?
I'm the first part of the second riddle. Já jsem tam první část té druhé hádanky. It flew featherless into a tree leafless. But who ate it? Ono to letí featherless, bez peří. Featherless. Featr. Featr je pero. Jako bez pera, bez pírka, bez per, bez peří. No to je neopeřený. Neopeřený. Opeřený je feateret. Featerless. Bez peří. Ono to letí bez peří, to přeložím prostě. Ono to letí to bez peří do stromu. Bez listí. Leafless. Bez listí. Neolistěný. It flew. Flew. No to je flu. Flu. Fly, flow. To skloňování. Léta, tak léta. Fly. Fly, flu. Fly, flu, flow, než jo. Ono to letělo, ono to letělo. Ono to letělo. Neopeřené, bez peří. Do stromu bezlistého, do stromu bez listů. Vletělo to neopeřené, bez peří, do stromu bez listí. But who ate it? Ale kdo to snědl? Vletělo to neopeřené, do stromu bez listí. Ale kdo to snědl? Co zase je za kravinu? Já jsem ta první část té druhé hádanky. It flew featherless into a tree. Leafless. Vlítlo to. Bez peří. Do stromu bez listí. Ale kdo snědl to? Flu. Jo, vyslou to nějak dobře. Tak nějak. It flew featherless into a tree leafless. Vletělo to. Feater, jak se to vyslovuje? To pero, pérko. Pírko, pero, péro, pírko. Peří. Feater. Pero, péro, pírko. V závorce ptačí. Feather. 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 It flew featherless into a tree leafless. Letělo to bez peří do stromu bez listí. Vlétlo to bez peří, neopeřené, do stromu bez listí, bezlistnatého, neolistěného, do stromu bez listí. Letělo to neopeřené, bez peří, letělo to bez peří, do stromu bez listí. A kdo snědl to?